Já můžu ukázat něco z toho, co velmi souvisí s udržitelností, udržitelným rozvojem a taky s mojí práci. Chtěla jsem jenom poskytnout okénko na projektu, který děláme, a taky de facto graficky o tom, jak to vypadá. Jinak pokud se někdy setkávám se zástupci krajského úřadu, tak mě nemají rádi, říkají, že je pomlouvám, protože náš kraj je samozřejmě úžasný. Já bych se tím opak tak, tohle je úžasná věc, prostě to mají tam kopečku, to vyrážovým pomlouvským v Trnohoří, Hradským v Trnohoří. Asi to znáte, kytičku. A já bych řekla, taková prestiž v naší rodině zachytit, kdy začne kytíc, takže si jdem na fotit. No, a to je taky kus Středohořího, tak jak chci říct. Tak, a to už je jiný Středohoří. To jsou ukazatelé, které se týkají kojenecké odbornosti, což je vlastně jeden z ukazatelů zdraví, respektive demografický ukazatel zdraví. A je to o tom, jak Česká republika, to jsou ty sloupečky šikivé, v té mezinárodní soutěži má velmi nízkou kojeneckou úmrtnost, protože péče budoucí maminky, tak o novorozence u nás je skvělá. Nicméně jsou i území, vidíte tu nejvyšší fialovou čáru, máme nahoře na konci, a ona byla často nejvyšší pořád, která se týká Ústeckého kraje, a to je nejvyšší úmrtnost maminky do jednoho roku v tom území. A podobným způsobem nás tady stíhá, pokud se předstíhá, kraj Karlovarský, takže to jsou ty naše studenty pod Krušnohoří, které má i specifický demografický vývoj. Já neříkám, že ty ukazatele zdraví jsou jenom záležitost životního prostředí, to vždycky záležitost všechno. To, co vidíte zde na tomhle slajdu, to jsou ukazatele standardizované úmrtnosti na 100 000 obyvatel. Opět tedy ta nejvyšší dvě čáry, Karlovarský kraj a Ústecký kraj, nejvyšší standardizovanou možnost. S velkou radostí můžeme konstatovat, že lidský život se prodlužuje. Myslím si, že to je i záležitostí lékařské péče, včasného odhalování chorob a péče vůbec o lidi, a také jsou to civilizační možnosti, které tomu životu pomáhají. Nicméně proti tomu působí tlaky, které jsou vlastně z genetika, sociální faktory života a také životní prostředí. Takže opět nejhůře. Na dalším slajdu vidíte standardizovanou úmrtnost pro ženy. Ženy žijí o těch 4-6 roku déle než muži. To zákonité, protože muži žijí rizikovějším způsobem života a potrazení, ale nicméně také zárodečné bylky jsou křehčí a i když se rodí vlastně malí chlapci s přebytkem, tak na konci vlastně života je více žen než mužů. Opět ta šedivé sloupečky jsou kosatelé České republiky. A ten nejtmavší, ta fialová opět, je náš kraj Ústecký a Karlovarský a Moravskoslezský, že jsou to opět kraje, které jsou postiženy tím vlastně strukturálními změnami, těžkým průmyslem a s ním související populací, jejím životem a tak dále. Je otázkou, do jaké míry se na tom podílí pracovní prostředí, ale patrně v tom funguje více životní styl, které té skupině pracovníků patří. Tak, a to je standardizovaná úmrtnost. Normotvary, to je největší strašák, který může člověk ukázat. Je to, ta úmrtnost se během, je to standardizované, čili v tom nehraje faktor věku, protože i nádorové onemocnění je, bych řekla, skoro přirozeným projevem vyšší věku, takže se zvyšujícím věkem je to nemusí nic. Nicméně při standardizaci to smazáváte a smazáváte strukturu té populace, která v tom území žije, a je to jako by stejno. A zase nejhorší ukazatelé jsou v Ústeckém kraji, Karlovarském kraji, Moravskoslezském.
ale díky péči zdravotní a i ty preventivní opatření, které se dějí, dochází se zlepšení. Absolutně, ale absolutně nádorových onemocnění přibývá, tak jak vlastně lidé přibývají, dožívají se svých nemocí, ale nicméně úmrtnost klesá. Takže to se hraje velkou úlohu dneska péče a co péčky. To je to též, tak ten obrázek, to bylo pro muže, to je pro ženy, jsou na to o něco lépe, protože ty lépe pečují o svůj život, a o své zdraví, chodí a preventivní prohlídky. A nejsou vlastně taky v profesi vystavit takovým profesním tlakům, třeba lidi, kdo pracují ještě a tak dále, jako mužové. Tak, a teď už se dostávám k některým našim vlastním výsledkům, to, co jste viděli, demografické ukazatele. Teď bych vás seznámila trošku s projektem, naším projektem Českosaské spolupráce, z Evropského fondu pro obnovu a rozvoj, a ve kterém jsme spolupracovali s německými partnery. A tento projekt se týkal zátěže kovinnými látkami v Krušných horách a zdravotním dopadem těchto látek. Jinak toho projektu se účastnil Český zdravotnický ústav, krajský úřad, a zdravotní ústav se si tady za českou stranu, za německou stranu projektový vedoucí Technická univerzita v Drážďanech, potom VIPOS, což je výzkumný ústav pro výzkum Rybnice, výzkumný ústav pro průzkum atmosféry v Lipsku, a potom ještě byl Saský úřad pro životní prostředí a geologii. To, co vidíte zde, to jsou výsledky měření kvality ovzduší. Mně se líbilo, že se tam mohla vlastně dát všechny znečišťující látky. První je oxidřičitý, oxidusičitý, ozon, aerosolové části, co to je vesmí, musím to pokračit pokoju, aerosolové částice, PM2.5, to jsou ta běžná měření, které se na dobře vybavené měřící stanici ČHMU provozují. Protože byl partner ČHMU, oxid siřičitý není problém, máme oxidené elektrárny a ty malé zdroje, což jsou lokální spalování, toho oxidu siřičitého mnoho nenapáchají. Nicméně Ústecký kraj a Moravský kraj, zejména Ústecký, jsou stále místa, kde oxid siřičitý existuje, kde může být maxima. A i když nepředpokládáme, že nějakým dominantním způsobem ovlivňuje zdraví, to prostě je, to je směsi. Oxid dusíku, to je záležitost velkých měst, začištění dopravou a tím pádem nefiguruje tolik v naší oblasti. My jsme jim zapomněli za jednu důležitou věc, že ten první graf je znečištění z lomu mostu, což je taková, zjevně to vypadá jako pozadilá stanice mezi poli na místě zbouraných mariánských načic. A ten druhý graf, to je měření v centru města Ústí nad Labem. A my vlastně můžeme si nějakým způsobem porovnat, jak to vypadá pod Krušnohoří a jak to vypadá Ústí nad Labem. To, co je podobné, je oxid siřičitý, nicméně to pod Krušnohoří první sloupeček je vyšší než ve městě Ústí nad Labem. Oxid dusičitý zase je vyšší v centru města, které je hodně nad Dobravou. Nicméně nechybí ani pod Krušnohoří, protože k té polní stanici zasahují kouřové vlečky vysokých zdrojů. Nejbližším elektrárna Letice, která kovaly významně, to řeka přestavěna a oživěna a posílená úkonem. A pak jsou to i to elektrárna stavba 700, protože říká elektrárna 700 v Unibetu. Ozon je přirozeně generován z oxidu dusičitého, z oxidu siřičitého, ale také z volatilních organických látek, kterých ale to bylo možné na té straně za záložím, tak jak hoduje směrem, který nejčastěji od záloží dál, když to u té nechci stanice, tak se tam vlastně generuje ozonu víc.
ty koncentrace jsou vyšší, než v tom městě Ústí nad Labem. Ústí nad Labem je také v Kružené Vodlině, tam v tomhle případě Olomouc je to otevřenější území. Prach PM10, tak to jsou teď říká hrubé částice aerosolové, ten je přibližně srovnatelný. A aerosolové částice třeba jsou vyšší pro mozku, což je zajímavé, ale je to o tom, o té generaci jedných částic, těch částic, o tom budu podělat. Tak, suma sumárum, když je zajímavé, ten se od nich koncám zničil lidíka, ale vzniká z těch látek pozích, rozporvánkova a z organických látek, který třeba když rafinuješ matky, tak ti utíkají všechny způsobem. My jsme to v tom projektu hodnotili trošku komplexně, protože jsme tam byly určité částky, které se týkaly smrtnosti, hospitalizace. Já jsem do toho zapojila ještě mateřské školky, takže jsme sledovali chyby na mateřské školka. A zároveň jsme měli skupinu osob, které vnímaly a měly zkoušený nos úředně a na německé i české straně hranice posuzovaly takové epizody. A také jsme u nich sledovali zdravotní stav a dýchací funkce. A to byla jedna část, pak jsme měli velkou část projektu, byla anketní část, kde se Němci zeptali asi 3,5 tisíc obyvatel příhraničí za hranicí, zda je objevuje, máme to mají potíže a tak dále. V Německu z těch 3,5 tisíce oslovených odpověděl 1000 Rusů. My jsme oslovili 2,5 tisíce obyvatel z té příhraniční oblasti, všechny ty 13 vesnic, co tam je, a z toho nám odpovědělo 130 obyvatel. Ono to je o tom, Němci se nás rozčilovali, že ti naši lidé nejsou vzdělaní, že nevědí, co je životní prostředí a že by vlastně měli mít velké potíže jako ty Rusy. No. Tak, to, co vidíte zde na obrázku, to jsou výsledky měření jemných, ještě jemnějších než jemných aerosolových částic. Tak si to říká takzvaný black carbon a považuje se to za tu účinnou část, která ovlivňuje zdraví v aerosolech. V rámci toho projektu jsme vlastně byla měřící síť ČHMU vybavená novými měřícími přístroji. Toto první je u mozku, druhá je Ústí nad Labem. Ty jemné a té jemné částice, respektive té jemnější než jemné částice, to je jedna. O jednom mikrobu malinký dosáhnou až do pěstních sklíků a dál. A obsahuje to vlastně i ty jemné částice, které vznikají i do systému a do krve a tak dále. Tak jsme zjistili, že těch ultrajemných částic Ústí nad Labem je daleko víc než volnou mostu. Takže tam patrně existují zdroje, které částice generují. Takže to nemusí být přímo ta částice z něčeho vyjde, ale ono se může vytvořit volnou. A u těch ultrajemných částic to tak je. Tak. Tohle je už další obrázek, který se týká té frakce PM1 a méně. Čili to jsou ultrajemné částice, které jsou většinou menší než 0,1 mikronu. To už prostě neumíte, kdybyste se stavěli. A to jsou vlastně jejich frakce. A když na to zase to první obrázek je Olomoucu, druhý obrázek je Ústí nad Labem a vidíte, že mezi tím jsou velmi radikální rozdíly. Docela odrobila byl počet částic těch ultrajemných, těch nejvíc nebezpečných, které se z molekul tvoří a vnitřní organismu, že jich v tom novou mostu bylo daleko víc, než v Ústí nad Labem. Jinak odborníci popisují možná podstatovou hodnotu, která je mezi 5 a 10 tisíci. Pod Krušnohoří, respektive to bylo v Lomu, jich bylo 27 až 30 tisíc. Což by mělo být znečištění velkoměsta, ale tam žádné velkoměsto nebylo. To byly zbouraný Mariánské Radčice, Pole a Stromy. A Ústí nad Labem naopak jsem čekala, že toho bude zase daleko víc, protože tam máme jednu hlavní ulici a tam se ženou všechny auta, asi 20 tisíc let.
tak že tam bude víc anisolových částí z těch utrajených a ono jich tam bylo kolem suma sumáru, když jste čtyřili všechny frakce, jich bylo nějakých 8 tisíc, ani ne, 10 tisíc, nebylo jich nevíc. Takže já byla překvapená. Je pravda, že už není jako město, takže nebudeme mít jako v New Yorku částic, ale varnou záležitostí jsou jako území pod Kuštým horem. To město je pořádný věk, to, co vidíte, to jsem asi měla trčit napřed. To je představa o tom, jak nebyly které částice, které nás okolkujou, jsme si mohli říct to, co je nám vadí a co nám nevadí. Nahoře čipička jsou atomy molekuly, ty jsou malinký, 0,001 mikronu. Když jsme požáři, tak vlastně dominantně vdechujeme ultrajemné aerosolové částice do velikosti 0,1. Vidry jsou podobně velké jako velikosti částic s tabákovým dýmu. Takže když na vás někdo kejtne, tak ty aerosolové částice z toho vidry jsou takto veliké. Kovový prach ve směs bývá větší, bakterie jsou velké. Takže pokud máme dobrou obrovou schopnost, měli by nám je tam objev zlikvidovat makrofágy, pokud to nestačí, udělat nějaký zájem. No a dál máme saze, asbest je poměrně větší, kolem jednoho mikronu. Uhelný prach také větší, největší jsou částečky, které jsou stříkované vody. To, co vidíte na obrázku, tak to je to, co se napočítá způsobení organických látek v části Německu a už končím. Říkala jsem o tom, že jsme sledovali pachové epizody po zim v Německu a v Čechách v příhraniční oblasti a zároveň ti obyvatelé byli vybaveni kanistry, který je evakuovaný obsah a kanistry byly s teflonem uvnitř, takže vlastně to nereagovalo s tím, co se do toho nabralo. A ti čichači, například čichači, vždycky při té epizodě navrnili, zatelefonovali k nám na zdravotní ústav, přijal náš pan řidič a odvezl do, bohužel do Hradce Králového, kde se dělala analýza našeho ústavu opět. A bylo identifikováno 210 organických látek, což jako se běžně neměří vůbec. Běžně se měří na dvě polyaromáty a benzen, bioplynické látky. Běžně, že jo. A tady se udělalo tolik analytů. Z toho jsem vybrala 57, u kterých jsem našla, že měly nějaké limitní hodnoty. Některé jsou v zákoně, ale to není dvě. Jedna vlastně benzen. A některé byly v různých databázích, aby bylo možno vlastně porovnat změřené hodnoty. Pomocí hazard procentu, kdy se vlastně porovnala každou jednu látku a její efekt sečetla, tak vlastně potom se to vyhodnotilo podle indexní hodnotou hazard procentem pro tu dechovou látku. Zajímavé bylo, že nemohuře na tom byli v Německu, v Seifenu, což je kousek asi 3 km od našich hranic, ale také v háji u Lubcova byly vysoké hodnoty a to je vlastně pro každého jednoho toho našeho respondenta vyhodnocení. Takže ta německá firma na tom byla hůře, ale ona tam měla vlastní zdroje. Oni vlastně od začátku samého několik desítek let i podezřívají naši aktérskou, že tam znečišťujeme ovzduší a ničíme jí zdraví. Nicméně je to pravda do určité míry, mají vlastní zdroje, někdy jsou i horší než ty produkty, horší látky než u nás. Což se na německé straně nelíbilo, se zvědavá, jak to dopadne potom té hlavní hodnotící zprávě, kterou zpracovává německá strana. No, zmínila jsem se o tom, že jsme sledovali i nemocnost, respektive absenci dětí v mateřských školkách pro respirační onemocnění. Takže věkové tento způsob zavedli asi v roce 2080, že jeho hodně sledování, nicméně jsme to stejně udělali. A to první ten váleček, co tam vidíte, to je znečištění ovzduší tím black carbonem, čili těmi částicemi malými, které děti můžou vychovat a které ty velké míry obsahují do nás. A jinak ta limitní hodnota by měla být kolem 1,
tady vidíte, že ty vyšší hodnoty toho třetího kvartilu a maximální hodnoty byly daleko vyšší. A je to jenom se ze zimní, který jsme sledovali zdraví. To, co vidíte dále, to je screenshot, což je vlastně poměr pravděpodobnosti, že se situace, že se zdraví poškodí a nepoškodí. Velmi, velmi ty děti reagovaly svou nemocností poměrně bryskně, a to první, druhý den zvýšením absence ve školce po zvýšení koncentrace. A když to vlastně vyhodnotilo součtem těch reakcí za určité období, což je den 1, 0 až 1, tak dosáhly až 25% rizika, že vlastně jejich chybění ve školce a nemocnost pro respirace je způsobena tím znečištěním karbonatěry hlavní částice. Tak to, co vidíte tady na obrázku, to je ještě totéž, ale reakce dětí na ultrajemné částice a těch jednotlivých frakcí. Vidíte opět, že již den velké, té vysoké expozice a první a druhý den vlastně došlo k velkému přebytí dětí, které měly promovaci dýchacích cest. No a to je bohužel všechno. A děkuji za pozornost. Děkujeme. Samozřejmě v těch 20 minutách nebylo možné všechno jako rozebírat do detailu, takže bude dobrý, když potom se na to podíváme. Všechno bylo vlastně nahrávané. Dotaz nějaký ten budeme mít potom, ale prosím, tohle je nějaký dotaz.